Dobrý den, zdravím vás ze studia pořadu v souvislostech. Tentokrát budeme mluvit o hrozbě, které jsme vystaveni řadu let a někteří z nás dokonce každý den. Kybernetické hrozby v moderním věku sílí. Vláda kvůli tomu chystá dokonce speciální zákon. Do studia přišla odbornice na kybernetickou válku, která vedla výzkumné projekty týkající se kybernetických a informačních oddělení pro organizace, jako jsou NATO nebo Evropský parlament. A patří také mezi digitální Sherlocky, tedy expert a expertky mimo jiné odhalující digitální hoaxy Adela Kačkova. Dobrý den. Dobrý den, díky, pro mno, díky Díky, že jste si udělala čas, protože já už teď v úvodu se možná některým lidem nabídla termíny, které pro ně třeba nejsou nové, ale úplně nevědí, o co jde, proč bychom si měli dávat takový pozor právě na ty hrozby na virtuální síti v tom kyberprostoru. Jak silné je to nebezpečí pro nás v každodenním životě? O hybridní válce nebo o nějaké studené fázi konfliktu tady mluvíme od roku 2014, kdy Rusko se pokusilo v té době ilegálně anektovat část Ukrajiny, Krym. A v té době se tady začínáme mluvit o narůstajícím vlivu různých operací, které se šíří kybernetickým prostorem. Já úplně nemám ráda ten termín hybridní válka, je už to v dnešní době takový buzzword, slyší to člověk úplně všude, pomalu, i když otevřelo jedničku. To je ledničku. takové slovo. <laughs> Přesně tak, takže já spíš, já spíš radši mluvím právě o těch konfliktech v kybernetickém prostoru. A já v rámci svého výzkumu pro nějaké lepší lepší představuje, řadím do dvou skupin. První jsou ty informační operace, ty dezinformace, o kterých se tady asi budeme bavit primárně. A druhá skupina jsou kybernetické útoky. To znamená, pokud ať už státní nebo nestátní aktér útočí na kybernetickou infrastrukturu, počítače, datová centra, Ať už státního nebo nestátního jiného aktéra. Tak to... Hodně u nemocnice o tom mluví. Tam to zpravidla bývá spojené s vydíráním. Ty kybernetické útoky můžou dělat různé druhy aktérů s různou motivací. Můžeme se bavit o státních a nestátních aktérech. Ti nestátní aktéři mají. Primárně většinou, pokud teda nejsou ve službách státu, což je pak další speciální skupina, tak většinou jejich motivace provádět ty kybernetické útoky je finanční zisk. Provádí takzvané ransomwareové útoky, což znamená, že vyšlou škodlivý kód do počítače své oběti, která potom většinou zašifruje nebo nějakým způsobem ukradne data toho, té oběti, to dohodeného člověka a aby ty data vrátil zpátky, odšifroval, aby prostě ten člověk získal ten svůj majetek zpátky, tak musí zaplatit výkupné. Ransom je v angličtině výkupné, takže ransomwareové útoky jsou ty, ty výkupné nebo ty útoky požadující kůple. To je koupené. tedy jedna ta větev toho nebezpečí, které na nás číhá. A pak jsou tady ty uh, kybernetické útoky skrze dezinformace, cílené dezinformační kampaně, uh -huh. kterým jsme vystaveni, uh -huh. jestli je to tak možné říct, uh -huh. od toho roku 2014 naplno, tedy uh -huh. od anexe Krymu uh -huh. a od války, která začala na východě Ukrajiny. Uh -huh. Jak horké fázi se teď nacházíme, nebo jak daleko už ta válka pokročila? Dá se říct, že ty útoky v informačním nebo v kybernetickém prostoru jsou jaksi zástupnými nástroji. Aby ta válka nevypukla v té horké fázi, to znamená, že ve fázi, kdy jsou skutečně, jak se říká, ty boty na zemi, ti vojáci útočíci na jiné vojáky, to, co teď zažíváme na Ukrajině. Takže aby se Rusko nějakým způsobem vyhnulo přímému konfrontačnímu střetu se Západem, s Evropskou unii, s tak používá různé nepřímé taktiky, které jsou těžko. Postižitelné. Anglický termín je atribuce. To je hodně populární termín v kontextu kybernetické války a znamená to přičtení toho daného zločinu toho té zemi té zemi, Můžou nebo může jít zkrátka tomu nějaké Přes... mezi stanice, najmoucí hekry. Přesně tak. Fa trolí farmy. Přesně, tak říkáte to veli, velice dobře. A v okamžiku, kdy ta atribuce není možná nebo je velmi těžká, tak v tom okamžiku je také velmi těžké až nebo ne, nevyhlásit tu přímou válku, aby se ta studená fáze toho konfliktu stala právě tou horkou fází. Nemůžeme říct, vy na nás útočíte. Ruská federace útočí na Evropu na Evropskou unii Česko, ale děje se to, víme to. Je ano. to tak. Ano. Můžeme to brát za bernou minci. Tak já, já si myslím, že. Vím, že na to s tím pracuje, jako s něčím, co se děje. Já, já si myslím, že i lidé, kteří třeba pochybovali o tom, zda se skutečně tady vede nějaká válka, ať už ideologická, studená nebo ta, uh, ta hybridní, ta, jak, ta se hybridní jak se o tom říká, tak v okamžiku, už je to více než rok zpátky, kdy Rusko zaútočilo na Ukrajinu, tak já věřím tomu, že ti. Kromě těch, co si vědomě vybrali, že nebudou věřit, tak už nikdo nemůže pochybovat o tom, že skutečně tady dochází k agresivitě jedné mocnosti nebo jednoho ideologického bloku vůči tomu druhému. Jaká média se nejvíce osvědčují té straně, která útočí na demokratické systémy? A teď myslím, jestli jsou to sociální sítě, třetězové e-maily nebo některá tradiční média v úvozovkách? Já ráda říkám, že dezinformace jsou celospolečenský problém, nejenom proto, že zasahují celou společnost, ale také proto, že existuje celá řada kanálů, kterými se ty dezinformace šíří a možná, až budeme bavit o těch řešeních, tak opět i to řešení musí být logicky celospo komplexní. celospolečenské a komplexní. Takže samozřejmě my tady máme um, tradiční média, která dávají třeba prostor i šířitelům dezinformací nebo těm zástupcům těch uh, dezinformačních narrativů. Potom tady máme ty skutečné um, osobnosti, to znamená zástupce třeba krajní pravice nebo naopak extrémní levice či přímé, Zástupce těch dezinformačních narrativů, kteří opět to šíří, ať ve veřejném prostoru v podobě například na Václavském proti protivládní demonstrace nebo, nebo právě českého v prostřed... poslanecké sněmovně. Dokonce. A pak jsou tady samozřejmě ta novodobá média, sociální sítě, což je v tomto okamžiku nejvděčnější platforma na šíření dezinformací. Je to z mnoha důvodů. Jedním z nejpopulárnějších kanálů jsou řetězové e-maily v České republice. A je to specifikum Česka, jsem se dozvěděla poměrně nedávno, že se to v sousedních zemích tolik neosvědčuje, tenhle kanál. Jakoby já, já bych spíš řekla, že je to specifikum nějaké střední Evropy. Myslím si, že na západě řetězové e-maily až, až, až tak populární nejsou, ale třeba na Slovensku je to také relativně populární nástroj. Ale ano, říká se, že prostě ta Česká republika v kontextu těch řetězových e-mailů je zcela, zcela bezprecedentní, proto také řetězové e-maily jsou předmětem Zkoumání a zájmu celé řady institucí nebo expertů v Česku, kteří se tím zabývají. Můžeme jmenovat například české elfy, kteří mají největší uh, databázy těch řetězových e-mailů na světě. Druhá oblast jsou sociální sítě, kdy stále. Um, stále nejzajímavější nebo nejvíc mainstreamovou platformou je Facebook. Ať už veřejné nebo neveřejné facebookové kanály, osobní profily třeba některých těch členů toho dezinformačního proudu. No a to, co je teď relativně zajímavým trendem prezidentské volby, které byly minulé měsíci tady v České republice, tak potvrdili tenhle ten zajímavý trend, že dochází k migraci těch hlavních dezinformátorů z Facebooku na Telegram, což je méně známá sociální síť ruského původu, respektive vyvinulý ruský developer, který potom emigroval z Ruska. To je, to, je, to zajímavější, je to zajímavější příběh. A ten důvod, proč tam dochází k takové velké migraci z toho Facebooku, je, že v dnešní době už panuje přesvědčení a představa, že Facebook už je příliš mainstreamové a sešněrované médium plné pravidel a že ta, ta, skutečná svoboda toho slova, ty skutečně ty nejvíc tvrdé, šílené dezinformace se můžou svobodně šířit právě na tom telegramu. Teď jste vlastně narazila na takovou zajímavou věc, která pak souvisí i s dalším... Uh... S dalším problémem, který teď řeší vláda, jak zakročit proti hmm. dezinformacím, a to je, že když se něco takového zmíní, že by stát mohl zakročit proti dezinformacím třeba vypínáním webů nebo hmm. některými jinými nástroji, víme, že na začátku ruské invaze se to i stalo, že ne stát, ale operátoři a pak i jedna soukromá firma prostě na žádost vlády zakročili a určité weby povypínali, ale zatím na to nemáme zákon. Ale proč se na to ptám v téhle souvislosti? Vy jste řekla, že na Telegram se přechází v mm -hmm. uvozovkách, protože je tam větší svoboda slova. Mm -hmm. Protože ten argument se objevuje okamžitě. Chcete cenzuru, mm -hmm. chcete omezovat nás ve svém vyjadřování. Je vůbec možné efektivně zakročit proti takovému šíření dezinformací bez toho, že by ta cenzura byla na stole? Mm -hmm. Nebo její hrozba? Um, na začátku války na Ukrajině, v době, kdy skutečně nás i náš český informační prostor bombardovaly dezinformace, které byly skutečně, dovolím si říct, až odporné a skutečně jako velmi intenzivní. Ohražující. Velmi intenzivní a velmi ohrožující. Tak v té době se spolek právnických osob, který zpravuje veškeré internetové domény v České republice, jmenují se CZNIC a je to... Nestátní nezávislý spolek. Ne, ani nesoukromá firma, jak jsem poznamenala zkrátka. Ta, ta, spolek. Se, tak se rozhodli, že bude nejlepší, když vypnou čtyři nejznámější, nejvíc propagované dezinformační weby v Českém prostoru, z důvodu, že věci, které propagovali v tom svém prostoru, byly skutečně odporné, z nich po popírání genocidy a hrůz, které se na Ukrajině děly, byly ještě jakoby ta nejvíc společensky přijatelná, přijatelné narrativy, když to řeknu úplně takhle na placato. Mezi tím spolkem a mezi vládou došlo ke schůzkám. Já věřím tomu, že, že asi, že tenhle ten spolek asi neudělal tohleto rozhodnutí jakoby sám od sebe, ale vláda v demokratickém státě nemá právo soukromým spolkům cokoliv nařizovat, pokud neporušují zákony. Takže tam došlo, z vlastní vůle toho spolku došlo k pozastavení činnosti, čtyř nejpopulárnějších dezinformačních webů a teď zdůrazňuji pozastavení činnosti, protože myslím si, že po nějakých třech měsících obnovila. květnu opět to fungování bylo obnoveno. Takže určitě v kontextu dezinformací je debata o cenzuře na místě, ale prosím, pojďme skutečně si dávat pozor na to, že, protože ten já byly často v detailech mm -hmm. a je potřeba říkat, jak, jak věci vlastně fakticky správně, správně, byly. Určitě. A teď teda k tomu, co by ten vlast... Vlastně stát mohl si dovolit. Když se teď bavíme o té nové legislativě, kterou tedy údajně vláda připravuje, a měl by mít nově na starost ten národní bezpečnostní poradce, kterým je Tomáš Pojar, tak jaké má vlastně podle vás v rukou trumfy? Co může udělat? V roce 2021, pokud se nepletu, tak česká vláda. Vydala uh, národní plán nebo Národní strategie v boje proti hybridním hrozbám. Kde, což je dokument, vládní dokument, kde je popsaná nějaká vize, které, na kterou by Česká republika ve svém boji proti hybridním hrozbám měla aspirovat. A teď nemluvím česky o dezinformacích, protože jak jsme si řekli v úvodu, tak hybridní hrozby obsahují širší škálu problémů nejenom dezinformace, ale třeba i kybernetické útoky, špionáž nebo dokonce. Um, Uh, investice mocností se, se snahou poškodit český průmysl, takzvané strategické Hodně investice. Hodně se mluví o Číně v téhle souvislosti. Přes, přesně tak, takže oni nachystali tenhle, tenhle ten plán. A v roce 22 k téhle strategii vyšel akční plán, což je vlastně dokument, který konkrétně popisuje jednotlivé kroky, jak by Česká republika téhle vize měla dosáhnout. A už v obou těchto dokumentech se mluví o tom, že Česká republika by měla přehodnotit některé svoje zákony, respektive že možná tady je nějaká absence zákonů, které by v tom boji proti, té, proti, těm dezinformacím pomohly. Říkám to proto, nebo začínám takhle trošku ze široka, proto, abych, řek, abych vysvětlila, že tenhle ten zákon není z čistého nebe něco, co se to z... o něm dále diskutuje. Už je, je to je to zkrátka následování toho akčního plánu, který už tady nějakou dobu, dobu je. Uh, myslím si, že nějak tento týden, nevím, tento měsíc vyšlo na webu radiožurnálu článek, který zveřejnil nový dokument, který do té doby byl neveřejný, a to byl akční plán v boji proti dezinformacím který právě popisuje dva konkrétní legislativní kroky, které by vláda měla udělat, aby opět zvýšila svoji státní rezilienci v boji proti dezinformacím. Já zatím nechci hodnotit ty zákony jako takové, určitě se k tomu dostaneme, A teda já bych ještě chtěla zdůraznit, že ten současnou podobu toho zákona nikdo neví a nezná, v tomto okamžiku na něm pracuje ministerstvo vnitra, konkrétně jednotka Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám. Takže to, co já tady říkám, znám jenom z veřejných zdrojů a právě tady z těchto článků, které jsem vám teďka zmínila, tak tenhle ten zákon v podstatě by se měl stát právě tím nástrojem pro vládu a dát jí nějaký legislativní a právní rámec, v budoucnosti ve nejvyšším ohrožení vypnout dezinformační weby, tak, jak to bylo právě v případě té Ukrajiny. Takže v podstatě, pokud by se nedej boží někdy scénář, scénář opakoval, tak vláda jenom nechce jednat, jak vy jste sama říkala, na hranicí toho, co je a co není společensky přijatelné, ale chce mít právní nástroj, který bude legitimovat a legalizovat tyhle ty kroky. Tam by asi bylo nutné dobře formulovat to nejvyšší ohrožení a aby se e, nestal ten nástroj pro vládu zneužitelný. Víme, že se mm, politické strany střídají u vlád, některé mají i jiné úmysly než jiné ostatní politické strany, nemusí být úplně čisté, tak aby se zkrátka skutečně nestalo, že se určité weby vypnou, protože nejsou vládě příjemné nebo pohodlné. Já si myslím, že je dobré, že tato vláda si vzala téma dezinformací za své téma, že se snaží v tomto bodě nebo v této oblasti podnikat kroky, že je tady akční plán, že se ten akční plán začíná plnit, ale to, jakým způsobem ministerstvo vnitra napíše zákon a v jaké podobě potom projde. Jo, a nejdřív, nejdřív vláda chtěla mít ještě konsenzus hmm. na to, jaký ten zákon pošle do toho parlamentu. Takže ještě než to projde přes vládu. Máme pěti koalici. A pak než to projde parlamentem, kdy parlament samozřejmě může také dávat různé návrhy, úpravy do jakéhokoliv zákona. Takže to, co teď napíše to ministerstvo, což ještě my nevíme, co je, a jaký reálný zákon projde těma všema finálníma to je mi jasné, Nemůžeme to úplně vědět. Je otázka, jak byste si vy představovala, že by třeba to nejvyšší nebezpečí mělo být formulované opravdu jenom třeba při válečné hrozbě nebo při nějaké mm. skutečně mm. Mm, velké hrozbě, která by mm, mm. znamenala nebezpečí pro republiku. Já mám pocit, že tyhle ty otázky jsou relativně kontroverzní a mohou mít relativně velký a silný dopad na hodnoty, které jsou nám všem blízký, jakže to je to demokracie, lidská práva, svoboda slova. A tím pádem si myslím, že právě v těchto otázkách by mělo docházet k nějaké Celospolečenské diskuzi, aby jsme si my, jako Česká republika, nastavili, kde za nás leží ta hranice. Protože v každé, každá země má jinou historickou zkušenost, každá země vnímá jinak hrozby a rizika, kterým čelí a s jakou mírou. Takže pojďme mít celospolečenskou debatu, pojďme se o tom bavit, pojďme zjistit, kde my jako česká společnost vidíme tu hranici, za kterou nechceme jít a na základě toho pojďme dospět k tomu názoru, který je prostě konsenzuální a přijatelný pro nás, pro všechny. Co je důležité pro to, abychom nebyli tak, řekněme, snadnými cíly? Alespoň část společnosti zdá se stále je určitým terčem i cílem. Střel, které se nemenou cílem, tak je to vzdělání, jsou to kvalitně fungující klasická média. Co To je vlastně to klíčové. My Češi máme tendenci vidět věci. Možná kritičky, než ve skutečnosti jsou, a máme takový trošku ten čas negativistický, pesimistický názor, protože máme pocit, že vždycky ta tráva je o něco zelenější u sousedů. A já jsem se naučila i během svého života v zahraničí být strašně vděčná za to, jak to tady v Česku máme, protože to, jak to máme v Česku, je skvělý. A, a i protože jsem se nakonec rozhodla se vrátit zpátky sem a, a žít tady, tak i to má silnou výpovědní hodnotu minimálně pro mě, že opravdu se nám tady žije strašně, strašně dobře a že ty problémy, které my tady řešíme a určitě jsou důležité, a určitě je řešíme, tak nejsou tak velké, jako prostě řeší v zahraničí, jak když to otázka bezpečnosti, jak když je to otázka zdravotní péče, jak když to otázka stavu školství, nebo právě té rozdělené společnosti. Hmm. Takže Pojďme opravdu si na chvilku tady u televizních obrazovek uvědomit, jak, že to není tak jak skvělý život máme. A teď, když jsme si oddechli a když, jsme si, a, a když jsme si to všichni uvědomili, tak za mě je vždycky ta správná odpověď osobní, osobní zodpovědnost. A když jsem se chystala tady do, do televize, tak jsem po dlouhé době a, otevřela Bibli, protože já mám, já pocházím z Jižní Moravy, takže mám nab... Bibli. Mám Bibli a mám i otevřený vztah k náboženství. A já, já, já jsem si chtěla jako přečíst nebo podívat se, co vlastně Bible říká o, o svobodě slova nebo prostě celkově o tom, jak se jak se staví k té otázce o osobní zodpovědnosti a samozřejmě, ačkoliv by byla sra interpretovat mnoha, mnoha způsoby, tak za mě ten způsob je ta, ta osobní zodpovědnost, je ano, ty máš možnost nebo volbu říkat cokoliv, protože Bůh ti dal svobodnou vůli, ale při tom posledním soudu se každé to, to slovo, které si řekl, tak je zaznamenané, oni vám ho připomenou. Veřejný prostor, jak ten online, tak ten offline, je tvořený jediným každým z nás je tvoření jednotlivci našimi názory, našimi hodnotami a to jakým způsobem se tyhle ty hodnoty chceme ventilovat a artikulovat. Takže pokud hledáme nějaký samoz recept na to, jak vlastně z té šlamastiky ven, já říkám Pojďme se každý soustředit na to, co můžeme jako jednotlivec ovlivnit. Někteří lidé mají menší vliv na veřejné dění, někteří mají větší. Čím větší vliv, tím větší zodpovědnost. A určitě pojďme začít u toho, že přemýšlíme, jak se chováme jeden ke druhému, jak se chováme na sociálních sítích, jestli přemýšlíme nad čím sdílíme, jestli třeba jsme vulgárnější a agresivnější ve virtuálním prostoru, než bychom byli v realitě, jestli skutečně potřebujeme sdílet každý jeden článek, který nám někdo poslal. Tohle jsou všechno otázky, které by si, věřím tomu, každý z nás měl položit. A já doufám, že většina z nás má čistý svědomí, ale třeba já za sebe můžu říct, že občas to čisté svědomí nemám a určitě je za mě prostor, prostor ke zlepšení. Tak vždycky je to, to <laughs> říká Adela Klečková, odbornice na kybernetické válčení. Tak díky, že jste přišla do studia. Jo, děkuji za pozvání, bylo to moc super. Děkujeme. Naschledanou. <laughs> Mějte se hezky a přeju vám, ať se vám daří.